Ahoj miláčku, asi se divíš, proč tady na tebe teďka mluvím. Já bych tě chtěl přivítat v dnešním videu plný kouzel a překvapení. Ano, první překvapení je to, že tady na tebe mluvím odsud. Ano, z televize. Ale to není nic, co teprve uvidíš. Takže se v klidu posaď, dej si vínečko. Vem si kapesníky a sleduj, co dokážou lidi, kteří tě mají rádi. Pa a miluj tě. Na dálek koňařko, tak jsem slyšel, že máš narozeniny. A tady už 32, no z toho mi to voročí, štědrem. Každopádně, teda všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, no a na tým párty to pěkně rozjedem, ať se uvidíme, pa! Ahoj Baru, škoda, že si to nemůžeme pořádně užít, ale každopádně předpokládám, že jakmile skončí tyhle ty píčoviny tam venku, tak si to pořádně užijem, všechno nejlepší. Ahoj Barunko, ti přeju všechno nejlepší k narozeninám. Ať se máš božsky, jsi už krásná, vtipná, krásná, dvakrát, jsi krásná dvakrát, chytrá, božská. A takže ti přeju jenom, ať máš prostě šťastný a krásný život, jak nejlíp prostě budeš umět. A ten zbytek se vždycky nějak dořeší, já už se těším, až to půjdeme spolu oslavit, až nám něco otevřou. Takže si užívej svůj den a měj se prostě božsky. Mua! Tak, moje milá Barunko, přeju všechno nejlepší k tvým 21. narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, lásky. Zůstaň stále tak veselá a happy, jak jsi teď. Veselá a happy. No. A až nám otevřu nějaký ten klub, tak si půjdeme pořádně trsnout a zapít ty narozeniny a všechno to pořádně oslavit. Takže buď skvělá a užij si svůj den. Mám tě rád. Ahoj lásko, tak všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka a výborného prcáníčka. Ať ti to dupe, ať se máš dobře, ať jsi šťastná a hlavně zdravá. Takže na tvé zdraví. Miláčku, všechno nejlepší k narozeninám. Tak jo, pokus asi 7 milionů. Barunko, ty máš dneska narozeniny, jsem slyšel, což je úžasná věc. Chtěl bych jít těm 62. Nějak tak? Tak či onak, na čísle nezáleží, to si člověk nevybírá. Chci popřát všechno nejlepší, hodně zdraví, popřát v této tý době. Ať se ti daří, ať seš furt tak vtipná, usměvavá, ať máš kolem sebe jenom super, super lidi, no a až tohleto šílenství kolem nás skončí, tak to určitě třeba zapijeme s bandou. Takže měj se krásně, užij si tuhle svoji oslavu a buď strašně rád za ty lidi, kteří stojí za tou iniciativu tohoto školu natočit a se střídat. Protože máš kolem se úžasní lidi, stejně jako si ty. Měj se krásně a čágo. Jo, nevoholenej, špinavej. Chtěl jsem říct, že jedu z práce, ale nejedu z práce, protože nikdo do práce nechodí. Baru, všechno nejlepší. Počkej, já zatočím. Tvůj fotograf. Papa. Tak milá Barunko, já ti přeju všechno nejlepší k tvým narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky a jsi spokojená, co ti splní všechno, co si přeješ a jsi stále tak krásná a usměvavá a já doufám, že to spolu brzo oslavíme. Mám tě ráda za to. Tak Baru, přejeme s Kubou všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, hodně lásky a co ti splní všechno, co si přeješ. Na zdraví a hlavně nos roušku. Bobe, tahle čínčovina nám kazí jednu z nejlepších party v tomhle roce. Ale my si to vynahradíme. Všechno nejlepší. Že Baru, všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, aby tě kobelka moc neprudila. Doufám, že se ti splní všechno, co si přeješ. A taky doufám, že tu s náma ještě budeš hodně dlouho. Takže užívej narozeniny a mám tě ráda. Barunko, přeju ti jenom to nejvíc nejkrásnější k tvojím 20. teda 30. třetím, myslím, narozkám. Ať jsi pořád tak krásná, vypadáš furt na 20.
Ahoj Baru, tak se ke mně doneslo, že máš dneska 20. narozeniny, tak jsem stala z mrtvých a přidávám se a přeju všechno nejlepší, hodně štěstí a hlavně hodně zdraví a zase v nějakém klubu. Slibuju. Tak ahoj Barunko, Zlatíčko, já bych ti chtěla popřát všechno nejkrásnější k narozeninkám, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky. Přemýšlela jsem, co bych ti chtěla říct tady v tom videu kratoučkem. A přišla jsem na to, že za tu dobu vlastně, co se známe, už jsme to spolu prožili tolik, že si myslím, že stačí říct jenom, že tě strašně moc zbožňuji a jsem neskutečně ráda, že jsi v mém životě. A doufám, že to spolu ještě spoustu zažijem. Tak krásný narozeniny. Barunko, chtěli bychom ti popřát narozeniny. Hodně štěstí, zdraví, lásky, úspěchu a ať se ti splní všechno, co si budeš přát. Ahoj Barunka! Barunko naše drahá, my bychom ti tímto rádi popřáli k tvojím 20. narozeninám. Všetko nejlepšie, hlavně veľa zdravíčka. Ano, hlavně žádná korona, spoustu zdraví, štěstí, lásky hlavně. Zlobte sa! A hlavně, ať se vám brzo dořeší resty kolem miminka, respektive na ně můžete začít už aktivně pracovat a všechno prostě dobře proběhne. To potřebuji ještě dořešit a můžu začít pracovat na baby. Máme tě rádi a užij si to. Mrzí nás, že to nebude možno oslavit v rámci nějaké větší sešlosti, ale doženeme to, až ta karanténa opadne. Urobíme poriadnu party. Poriadnu party, jak slyšíš, tak tady už to jede. Barunka, hlavně zdravíčko, lásenku mezi vami a držkajte se. Opatrujte se, máme pa, pa. Vás rádi. Čau, čau. Ahoj Marta, tady Karel. Ahoj, tady Marta. Chceme ti hodně štěstí, zdraví a lásky. A základ je, vědět, kdo jsi. A na tebe si připijem. Ještě jednu? Ahoj, Marta. Tak, všechno nejlepší k narozeninám. Přejeme ti všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky. Ať jsi šťastná a splní se ti všechno, co si přeješ. Ti přeje celá naše rodina. Děláš papá, tetě? Oj, papá, teto. Papá, teto. Tak všechno nejlepší k tvojím narozeninám. Veľa zdraví a hlavně toho zdravíčka v této těžké době. Veľa hlavně pak štěstí a lásky a úspěchů. Jak v osobnom životě, tak v soukromnom. Tak připijeme na teba. No, na tvoje zdravíčko. Na zdraví hlavně. Tak já se připravím těž, nejlepší k narozeninám nám praje vede štěstí a zdraví, a se ti berí v soukromnom a v osobnom životě, teda i v pracovnom životě a hlavně vede zdraví dnes. Ahoj Barunko, přeju ti všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka, pohody, hlavně zdraví, ať jsi zdravá, opatruj se. Všechno nejlepší samozřejmě k 25. narozeninám, ať jsi pořád tak usměvavá a šťastná a věřím tomu, že se brzo uvidíme a že to spolu zapijeme s Denčou a se ostatní partou. Opatruj se a tady tě zdraví ještě můj tygřík. Pozdravuj si. Ahoj. No jo. Tak se měj hezky a hlavně se opatruj. Ahoj Baruš. Přeji ti všechno nejlepší k těm narozeninám. Hlavně hodně zdraví a štěstí. Dám si tady za tebe a zdraví. Ahoj Marťo, tak jelikož je teďka tak na piču situace, tak se nemůžeme vidět osobně, tak bych ti chtěl aspoň popřát takhle formou videa všechno nejlepší k narozeninám, hodně štěstí, zdraví, lásky a na zdraví. Ta píše. Ahoj Barťo, všechno nejlepší k tvým narozeninám, hodně štěstíčka, zdravíčka, lásky a hodně jointů. Ahoj. Ahoj Barčo, takže k těm tvým dnešním narozeninám ti přeju všechno nejlepší, hodně štěstíčka, zdravíčka i lásky, hodně splněných přání
a bohužel to situace nedovoluje, takže já ti popřeju aspoň takhle a nějakou tu pusinku. Milá Barunko, přeji ti k narozeninám hrozně moc štěstí, zdraví, lásky, ať je na tebe Filip hodnej, ať tě v datártu hýčkaj, ať máš hodnou nechtařku, která ti pořád bude dělat krásný babyček. Ahoj Barunko, já ti chci popřát všechno nejkrásnější narozeninám, hodně štěstí, lásky, ať nám koně jdou. Tak ahoj Baruško, dneska je tvůj den a já ti přeju všechno nejlepší, ať jsi spokojená a hlavně hodně lásky. Ahoj Barčo, já jsem ti chtěl popřát všechno nejlepší k tvým 21. narozeninám. Hodně štěstí, zdraví a lásky, kterou každý z nás potřebuje a zůstaň pořád pozitivním člověkem, který seš. Všechno nejlepší ti přeje Pedro. Čau Vádo, tady Jirka. Chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám, hlavně hodně lásky, štěstí a já vždycky přeju hlavně zdraví, takže buď zdravá ty, i Filda, i Dusty a užij si ten narozeninový den, i když to evidentně bude a akce, kde nebudeš v klubu. Tak jo, všechno nejlepší, čau. Čau Báro, chci ti popřát všechno nejlepší ke tvým dnešním narozeninám, pořádně to v rámci možností, které teďka jsou oslav, no a já doufám, že se co nejdřív uvidíme na nějakém společném mejdenu. Měj se hezky, čau. Ahoj Baruš, dozvěděl jsem se, že máš narozeniny, tak ti chci udělat takový překvapení a radost, přeji ti všechno nejlepší, hodně zdraví, lásky a úspěchu, přežít karanténu ve zdraví a v pohodě a pokud máš nějaké sny, tak ať se ti vyplní pár. Ahoj Báro, já jsem Anton Singerbeats a chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvým narozeninám. Doufáme, že po tom všem, po té koroně, se brzy uvidíme všichni na party a užijeme si to. Happy birthday! Hey, what's up, Barbara? This is Bassjackers. Just wanna say happy birthday! Barbora Gonigova, happy birthday to you! Hey, what's up, Barbora Gonigova? Lucas here from Lucas and Steve. Just wanted to reach out to wish you a happy birthday, but also to wish you the best wishes for the illness you're having right now. I hope the virus will be gone super, super fast. Please trust in your friends. Trust that the virus will be gone very, very soon. And we will see you then. Get well, okay? Bye-bye. Vzhledem tomu, že každý tady natáčí videa, kdy se malujou a prostě snaží se být krásný a podobně, tak jsem se rozhodla, že budu pravý opak. Nicméně, milá Barborko, chtěla bych v návaznosti na naše přátelství zmínit dvě věci. První bude omluva a druhá věc bude přání. Ta omluva spočívá v tom, že bych vlastně chtěla navázat na to, co jsem řekla, kde jsem tě jako zbytečně zmínila. Chtěla bych říct, že jsi kurva super žena, která stíhá prostě práci, domácnost, koně, kočku, psa, přítele, fitko, počkej, mám to tady napsaný, ještě dej mi vteřinu, tatínka a ještě mě.
že jsi prostě skvělá a vlastně bylo to vytržený z kontextu a tady chtěla bych se veřejně omluvit. Ano, bod číslo 2 je, že bych si chtěla pogratulovat miláčku, lásko moje, krásná, úžasná. Chtěla bych ti popřát hodně štěstí, zdraví, lásky, spokojenosti, sexu, jídla, peněz a hlavně bych ti chtěla popřát milion miminek, a když už ne milion, tak aspoň to jedno, krásný, malinký, rozmazlený, které bude teta Denčer rozmazlovat. A hlavně si to užij podle sebe, buď svá, buď taková jako si doteď, já ti děkuju za to, jaká seš. A doufám, že teďka, když tohle slyšíš, tak já stojím vedle tebe a pijem víno, ano. A pokud ne, tak mi nalij to víno, děkuju. Uhum. A v neposlední řadě bych chtěla poděkovat vám všem, pane bože, bože můj, všem těm lidem, co prostě poslali to přání, všem těm DJům, přátelům, kamarádům, známým a všem těm známým DJům, hádej, jak jsem to sehnala, o tom si pak promluvíme, au. Každopádně, miláčku, užij si svůj den, mám asi nejdelší video ze všech, ale kurva si to zasloužím. A naposledy chci podělat Filipkovi, protože Filipek tohle všechno zorganizoval, nebo napadlo ho to, byl to jeho nápad, jako vždy, je to skvělý kluk, baž si ho, milujte se, množte se a kurva, buď šťastná. Pa. Ještě na samý závěr bych chtěl hrozně moc ještě jednou poděkovat všem, kteří mi poskytli nějaký materiál k tomu, abych mohl udělat svýmu miláčkovi tenhle dárek, který mě osobně udělal hroznou radost. Doufám, že jí udělá daleko větší radost. Myslím si, že se teďka bude svíjet tady někde na podlaze, v křeči, před televizí, se slzama v očích. A tímhle bych ti i já chtěl popřát všechno nejlepší ke tvým narozeninám. Hodně štěstí, zdraví, lásky, nejenom ode mě, ale od všech v tvým okolí. Protože ty jsi ta, která si ji hrozně zaslouží. A díky tobě tady doma tvoříme rodinu. A rodina si myslím, že je nejvíc, co může být. A za to ti hrozně moc děkuju. Měj se krásně a miluj tě. To je vše, přátelé? Co je? To mám přece říct já? Tak to řekni. To je konec.